Takže čau z lidí, tady je Sister Chill a tohle bude Dub Smash číslo 2, takže si to užijte a čus! Do you think I'm cute? Yes or no? Yes? What's 9 plus 10? 21? You stupid! I say disco, you say party, disco, disco, party, party. Blah, blah, blah. I don't say ble ble ble. Utekli jsme ven z léčebny, v bohnicích všechny tři, ne čtyři, já nevím, to jsou velký počty. Ba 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 na na, ba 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 na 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 na, ba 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 ba. On toužil, toužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do oblak, přes hladný stěny já vidím dál, malu to jako by jsme byli pár. Vím, you got a day? Or no, you got a day? Or no? Bločky, frčky, uniforma, čapka, k dokonalosti chybí jen kuchyňská chňapka. Hello from the other side. Oh my god, look at that face, you look like my next mistake, love's a game, wanna play. Mám prostě od pámička buky jako skříň, co na plát, když k tomu ráda jím. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a možná se uvidíme u další, ne teda uvidíme se u další série, buď Dub Smash nebo nějaké jiné série, takže čaute lidi a čusa.